ta noční obloha se mně prostě neskutečně líbí. Proč tady prostě nemůže být věčně? Neříkej mi, že obloha někdy zanikne. Bohužel nic není věčné a ani celý vesmír není výjimkou. No tak to jsem asi nechtěl vědět, z toho teď budu mít noční můry. Ne, počkej vždyť. No chtěla jsem mu říct, ať si z toho nic nedělá, že to bude až za extrémně dlouho. No to je jedno, tak se o tom můžeme pobavit, aspoň my čtyři. Tak jo, takže na to, aby se vesmír zničil, ani není potřeba lidi. Vesmír se totiž časem zničí sám. V tomto filmu si řekneme, jak to nejspíš bude probíhat. Takže tady toto je naše matička Země, jak vypadá v den vytvoření tohoto filmu. A teď se podíváme opravdu hodně daleko do budoucnosti a uvidíme, co se s ní bude dít. To, jak daleko v budoucnosti jsme, můžete pozorovat tady. Podívejme se teďka na naši hvězdu Slunce. Postupně jak stárne, tak se zvětšuje a stává se jasnějším. Za 1 miliardu let, takže za hodně dlouho, bude asi o 10% jasnější, než jak je tomu dnes. To znamená, že Země se dostane na okraj obyvatelné zóny. Kromě toho, že za takto dlouhou dobu budou úplně jiné kontinenty, tak průměrná teplota povrchu Země se změní z dnešních 15 na asi 50 stupňů Celsia a stane se pro nás neobyvatelnou. Slunce se ale bude zvětšovat stále rychleji a rychleji. Asi za 5 až 7 miliard let Slunci dojde veškerý vodík a začne se spalováním těžších prvků, což způsobí, že se začne zvětšovat fakt hodně rychle. To, co právě vidíte, je červený obr. Ten se nafoukne až do tak obrovských rozměrů, že pohltí Merkur, Venuši a pravděpodobně i Zemi. K oblíbené planetě Elona Muska neboli k Marsu se ale nedostane. Slunce o takové obrovské velikosti už není stabilní a začíná odhazovat své vnější vrstvy. Z toho, co bylo původně jádro, se nyní stane bílý trpaslík. Tento trpaslík bude mít asi poloviční hmotnost Slunce. Protože bude asi o půlku lehčí, tak planety se u něj neudrží a budou odhozené do hlubokého vesmíru. Kdyby Země nějakým zázrakem přežila a pořád by obíhala ve stejné vzdálenosti, tak tento trpaslík by byl na její obloze jasný asi jako měsíc v úplňku. Slunce ale není jediná hvězda, která takto zanikne. Něco podobného se stane úplně všem hvězdám ve vesmíru. Tak a tímto nám končí éra hvězdného záření a začíná druhá éra života vesmíru. Éra degenerace. Ale to, že nám zanikly všechny hvězdy, neznamená, že je s vesmírem konec. Pamatujete, jak jsme říkali, že planety budou odhozené do hlubin vesmíru? Tak je možné, že za velmi dlouhou dobu se některé tyto bludné planety srazí a takto vzniknou úplně nové hvězdy. Tyto hvězdy tedy vytvoří takové miniaturní okno ke vzniku nového života. Je ale dost možné, že i kdyby vznikl inteligentní život, tak nikdy nepřijdou na to, že ve vesmíru bylo kdysi obrovské množství hvězd. A to proto, že tu dobu budou hvězdy velice vzácné a budou tak daleko od sebe, že noční obloha pro tyto mimozemšťany bude pravděpodobně úplně celá černá. Co na ní maximálně uvidí, budou planety nebo měsíce. Jenomže ani tyto hvězdy tady nebudou navždy. Po nějaké době své palivo také vyčerpají a změní se na bílé trpaslíky. Bílí trpaslíci a také neutronové hvězdy časem vychladnou a stane se z nich něco, čemu dneska říkáme černí trpaslíci, protože nevyzařují žádné světlo. Vesmír je dneska tak mladý, že zatím žádný černý trpaslík neexistuje. Další ze dvou objektů, které v takto daleké budoucnosti budou existovat, jsou černé díry. A ty právě budou pro černé trpaslíky představovat hrozbu. Je totiž možné, že se k ním dostanou až moc blízko a spadnou do nich. I kdyby ale měli to štěstí, že do žádné černé díry nespadnou, tak pořád nebudou mít úplně vyhráno. I když to může znít fakt divně, tak ani samotné atomy nebudou existovat věčně a po extrémně dlouhé době se nakonec rozpadnou. Rozpadnutím úplně posledního černého trpaslíka končí éra degenerace a začíná třetí éra života vesmíru. Éra černých děr. Už samotný název éry napovídá, že ve vesmíru nebudou žádné planety, žádné hvězdy, žádné zbytky po hvězdách, okolo kterých by mohl existovat nějaký život, jenom černé díry. Úplně všechny galaxie tedy budou vypadat velice podobně. Jedna supermasivní černá díra uprostřed a několik menších obíhajících okolo ní.
Černé díry se budou postupně pohlcovat a nakonec tedy zůstane pouze jedna supermasivní černá díra. Při srážkách těchto děr budou do vesmíru vysílány gravitační vlny. Tyto vlny budou natolik silné, že kdybyste byli dostatečně blízko, tak byste doslova slyšeli vlnící se časoprostor. A to pro mě opravdu hodně děsivá představa. Ale zpátky k tomu spojování. Ostatní galaxie budou tu dobu tak strašně daleko od sebe, že není absolutně žádná šance na to, že by se srážely díry z ostatních galaxií. Myslíte si, že když se černé díry nebudou moct nadále spojovat, takže tímto celý příběh o životě vesmíru končí? Ani náhodou. Ale co se bude dít dál? Vždyť už se přece nemůže stát vůbec nic. No kdyby neexistovala kvantová fluktuace, tak by se nic nedělo. Kvantová fluktuace je něco opravdu hodně zvláštního. Je to v podstatě to, že ve vesmíru občas vznikají částice z ničeho. Jedna z nich je částice a druhá antičástice. Nebudou ale existovat velice dlouho, protože když se srazí, tak dojde k jejich anihilaci neboli k úplné přeměně na energii. Co se ale může stát, je to, že antičástice může spadnout do černé díry. Můžou tam padat i ty normální částice, ale když tam spadne antičástice, tak se anihiluje s nějakou částicí v černé díře a ta ztratí část svojí hmotnosti. Tomuto vypařování černých děr se říká Hawkingova radiace. Tento proces je ze začátku velice pomalý, ale jak se naše díra zmenšuje, tak se vypařuje pořád rychleji a rychleji. To tedy znamená, že ani černé díry nemůžou existovat navždy. Nakonec se vypaří úplně a dojde k obrovské explozi. Ježiši, no tak to byl tedy fakt obrovský výbuch. Tak a jestli tuším správně, tak toto se nyní stane úplně se všema černýma dírama. No tyjo, tak to je opravdu nádhera. To vypadá úplně jako na nový rok. To máš pravdu, vypadá to fakt úžasně. V podstatě slavíme to, že se vesmír konečně zbavil těch nejděsivějších zabijáků. Černých děr. Myslím, že jste se už dlouho nepodívali, jak daleko v budoucnosti vlastně jsme. Máš pravdu, Ježíši, co to je za obrovské číslo toto? Tomuto číslu se říká Google. Je to jednička a za ní 100 nul. No zpátky k těm dírám. Po zániku poslední černé díry se už pravděpodobně nebude dít vůbec nic. Je ale možné, že ta kvantová fluktuace vytvoří nový velký třesk. To se ale dneska ještě neví. Vlastně ani to, co jsme tady celou dobu popisovali, pořád není potvrzené. Tak a teď bych vám všem chtěla pogratulovat, že jste tento hororový film dokoukali až do konce. Ale ještě bych vám chtěla něco říct. Vůbec se toho nelekejte. Zánik vesmíru je tak strašně daleko, že nás to vůbec nemusí trápit. Radujte se, že jsme se narodili do této nádherné doby, kde je noční obloha plná hvězd a nic jako umírající vesmír nás netrápí. Počkat, říkal tady někdo, že nás to vůbec nemusí trápit. Díky bohu, že nebudu mít noční můry.